Všichni společně přivítat, pojďme se pozdravit, pojďme ten masopust oslavit! Hej, je! Yeah! Sladké máme ní, chvíle zábratí, stříky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké máme ní, dáme chlákavý, únosů těch starých snů nádherný. Ne, tak riskem pání, čas nikoho příliš nešetří. Rychle těstu zad, bujakou mládí na peří. Sladké nějaké koplihy. Koplihy jsou standardním pokrmem během masopustu. Jak je budeme péct?
peču, peču koblihy, peču, peču koblihy. Peču, peču koblihy, peču, peču koblihy. Ahoj, tady jsem. Já jsem kominík a při masopustu kontroluji vymetené komíny. A ten, kdo mě uvidí, tak když si šáhnete na knoflík, nebo to je v dnešní době spíš zip, tak budete mít po celý rok štěstí. Hej! Poslední den a zítra začíná půst, tak je to vlastně i poslední zabíjačka této zimy. Vykrmeli jsme si tady krásnýho pašíka, podívejte ty poky. Ten se jenom česá. Tak si ho tady položíme pomalu. Tak čuníčku, čuníčku, tady si lehni takhle. My jsme rádi, že jsi nám udělal hodně radosti. Jseš krásně vykrmen. A teďkon řezník bude muset udělat co poslední a rozloučit se s tebou. Tak je. Tady máme čuníčka. Já bych vás všechny poprosil, prosím vás, otočte se zády. Ono, není to hezká podívaná. Prostě teď je to vražda. Tak. Nebude to příjemný pohled. Ano, otočte se zády, nebude to příjemný tak. Pohled. Připravíme se, řezník. Já to znám, já to viděl mnohokrát. Vlastně neviděl, já byl vždycky otočený zády. 3, 2, 1, pozor. Ping. Tak. A je po něm. A je to. Tak a teď už prasátko postavíme na rozporku. Tady máme dva pomocníky. Tak, my pomozte chlapi. Máte sílu. Letos toho bude. To se nám naplnilo. Kde máme ty škopíky? Rozpářeme říškou. Už prasa se dva naše náplň našeho pažíka dostat. A začneme tahat jitrnice. Jitrnice, jaké svět neviděl. Radši jedny ruce v tom, když to obrá. Tak, můžeš běžet, jitrnice má. 8,90. 8,90, běž tam za bráško. Tak pojď, ježiši, máš to.